Pro přesnou a i dynamickou střelbu potřebujeme nějaký kvalitní stativ. A to nejenom pro pozorovací dalekohled, ale v poslední době se dělají i disciplíny, kde se střílí s puškama přenos toho stativu. S tímhletím systémem jsme stříleli na soutěži na vzdálenosti víc než 500 metrů. Našel jsem od firmy Leofoto takovýhle dva stativy, které budeme používat pro střelbu. Ten menší má nosnost 15 kg a sám váží lehce přes 2 kg. Má klasickou standardní hlavu, se kterou se velice snadno zachází. Může se i otáčet do stran, pokud bych chtěl pozorovat vedlejší sterče. Samozřejmě, že nejenom pozorovací dalekohled, tady ta destička je součástí výsady, ale dá se použít i pro střelbu, a to s puškama do hmotnosti 7,5 kg. A zase ovládání je velice snadný, můžu si to takhle velice jednoduše zaaretovat. Pokud bych měl zbraň, která už je těžší, tak na to potřebuju něco vitelnějšího a většího. A to je tenhle ten větší systém, který se dá nejenom vysunout do mnohem větší výšky, ale je stabilnější. Je to i proto, že je tady úplně jiná hlava. Tahle ta hlava nemá tak velký rozsah, má jenom 17 stupňů na každou stranu, ale na tu střelbu to bohatě stačí. Její výhoda je, že se zaaretuje opravdu napevno a taky vlastně je to těžiště té zbraně mnohem blíž té základně toho stativu. Tahle ta vrchní destička má dvě polohy, buď si ji jenom uvolním, ale nevyndám, úplně vyndám, to znamená, je to přímo pro tu střelbu velice všechno rychlý a intuitivní. Tenhle ten stativ je o něco těžší, váží zhruba 2,5 kg, ale zvládne střelbu s puškama do hmotnosti 15 kg.